V jedné krásné přímořské oblasti je jedna nádherná chatka, která v sobě ale skrývá převelikánské zlo. Zdravím všechny dámy a pánové, to jsem já, Nubík, a dneska jsem si vzal volnou v práci, abych se mohl vlastně dostat na ten speciální ostrov, kde by se měli nacházet nějací lovci, co mi ukradli na mě, že to bylo tady ty prasátko jedno, kteří mi ukradli prostě moji hlinu, moji svatou hlinečku, kterou nyní chci dneska dostat zpátky. Aby to nebyla taková strana, vzal jsem si sebou sekirku a ještě nějaké věci, jako nechápu tady teďka zkoušet ty prasátka. To je tady tohle, jo, to je vanilka. A jinak asi víte sami, že jsme dokonce koupili i zbraň, ale to zatím táhat nebudu. Zatím půjdeme poklidně jako takovýhle sekerník. Tam vidím nějakou chatku, kde by teoreticky mohly být. A tady je asi další chatka takováhle. Těžko říct, kde teďka můžou být ti moji zloději, kteří by ukradli tu hlinu. A v chatce třeba asi nebudou si myslím. Spíš se půjdeme pojat do tady tohoto chrámu, nebo co tady tohle je. Protože mám větší jako také podezření, že se budou nacházet právě tady zde, takže uvidíme, hele. A půjdeme to pořádně omrknout, takže jo, zloději, zdejte se. Co tam vevnitř je? Tam je nějaký Among Lucky Block? To bych se mohla vytěžit. Ale zloději, slyšíte mě tady někde? Já vám říkám, vraťte mi moji hlínu, jako, to stane možné dát toto. Tady je tohle. Tak když já jsem byl okraden, tak taky to ukradu, co se stane tady jinak. Nějaké sedla. Docela dobrý bordel teda upřímně. Ty to prase to úplně jebnuté, ne? Tady tohle. Jak vidíte se na mě, jo? Já vám ukážu. Běž pít má trávy, běž pryč, ne? Vidíte se na to, jo? Normálně mám takhle sekirku, jo? Žaznou. Teda zlato, já už nepoznám barvy, ani materiály, hi. A potom vidíte se na to, jak mám flintu, ho. Zdejte se, ruce nahoru, ho. Like mi rovnou dej. Jinak, jo, nevím, co se stane. Dívejte se na to, jo? Tak já to nabiju. A prostě takhle můžu úplně střelit, úplně, já nevím. Ty kráso. Já jsem zabil prasátko, cože? Jsem se ten, že to jenom jako atrapa tahle zbraň. Já mám fakt skutečnou zbraň, dávajte se mi pozor, nebo já nevím co. Já chci svoji hlínu zpátky, říkám vám to tady jasně. Já doufám, že ano, tak jo. Myslím si, že teďka nejvyšší čas tady to masičko trochu dát, sice serové nebude moc dobré, ale lepší jak žádné. A jo, hodíte se, jsem úplně voják, úplně zdej se prase a tak, ne? Nevím, nějakého zombíka nebo nějakého skeletona, já mu dám co pro to. Každopádně, nechám se tím tu sekirku sebe a podíváme se, jestli tady náhodou něco není třeba, nebo takhle. Tak možná, že by byly asi v té chatce. Vypadá to, že to je velice logické a že to je velice možné, protože tady není do nic není. Vidíme, bytle práce, že já splnu z každé díry, to není možné tady toto. Dobrá, tady jdeme do té chatky, chocho, přeste se. Ojojoj. Jo, ten mi to nechtěl vystřelit, ne? Tak to nic. Dobrá tady, tak dám si pork chopa. A teď toho mám teda nabité nebo ne? Jo, mám to nabité, super. A víte, jak jsem to poznal? Protože v tom se náboje, akorát takhle to nestřelí. WTF, co to je? To musím zaměřit a střílet, jo? Ne? Až teďka? Teďka to mám nabité. Jo, teďka to nabité, dobrá tady. Super, tak já si to nabiju. A dám se takhle bokem zatím radši. Nebo ještě někomu ublížím, ty vado, ještě bych ublížil sobě a to bych vůbec nechtěl. Takže jo, hele, dejte mi moji hlínu. Slyšte mě, zloději, já jsem vás vystupoval, že jste na tomhle ostrově. Navalte mi mou hlínu zpátky, já ji chci a okamžitě není. Jestli nedostanu svoji hlínu, tak já nevím, hele. Kde pak jste, jako, po dobrém. Já si tu hlínu prostě vyboju zpátky, ojojoj. Takže jo, počkejte, že by to bylo tady. A jo, tam je nějak hodně, ale ty vá do těch lovců nebo podobné. A tady tež koukám, že dokonce nějaký oběd, ne? Dej se, Nube, dej se, co tu děláš, vypadni odsud. Oni už jdou po mně. Tu tě zastřelíme. Že no, tak to sladne, tak já se budu bránit, já vám dám co pro to, mě nikdo nebude střílet, dej pak vrátce jední. Au, ty vado, kdo mi to trefil? No, nikdo, já jim dám co pro to. Vraťte mi moji hlínu! My ti to vrátíme, my tě zastřelíme, vypadni odsud. Jo, jak myslíš, my tě jdem zastřelit. Ne, já střelím dřív vás, potvrátce jední. No to těžko s takovou muškou. Však já vám ještě ukážu. Já přebím a jdu na vás, vy podporáci jední. Jojojojoj, počkej, tak, nehybejte se. Haha, Nube, ty jsi úplně prosmích. Ne, nejsem teda. Já vám ukážu, pezat, že to loket. Tu máš, potvoráku. Haha, ještě se trefí, co, žebráku? Jen počkejte, já se fakt trefím. Nebojte se, vy podporáci jední. Dáte mi moji hlínu. Ne, já to dám nabíte, jak to funguje? Já to rychle musím přebít nějak. Ne, já jsem střel kam si pryč úplně. Tak jo, teďka. Kde jsi? Tam je. Tak, potvorák jeden, neho netrefím tam nikdy. Dej se, Nube! Nikdy se nevzdám, ukáž to sebe, potvoráci jední. A budíte začít loket. Tyjo, pojď sem. já jsem sice Nubík, ale... Oho. Já on mě zasáhl! Aha, já vám to říkám, dejte se jako, nebo vás tady jednou porazí normálně. Takže ojojoj, pojď sem. A, máš to. Já jsem jednou z nich zabil, vidíte to? Říkám, dejte mi moje hlinu zpátky, nebo dopadnete špatně. Však jim dám co pro to. Všichni si myslí, že jsem Nubík, mě podcenují v životě, ale nevíš, že já jsem taky schopný všeho. Tu máte, tak nemám nabité, počkejte. Čekajte po něm, chlapi, nesmím utéct. Já se tady musím rychle ukryt, už do po mně. Ale já jim to nedaruju, já chci svoji hlinu zpátky. A taky, že dostanu teda úplně. Sice to bude docela drahé, ale to mi půjde. Pojď sem. Tak, tu máš. Já, wise. Tak,
rychle přeběhme a půjdeme zase na ně. Já mi dám co pro to, mě nikdo nebude krás hlínu, jenom to jasné? Čilujte po něm, nechte ho zdrhnout. Jako po mně? To víte, že jo? My jste vtipní, vy zloději jední. Vraťte mi moji hlínu, já ještě jednou teďka, hele. Ne, sakra, střej tu po mně, oni tu tady ty kulky úplně lítaj, ojojojojoj. Tak jo, zatím docela žiju, však já jim to nedaru, musím je plně porazit, já jim dám i krás hlinu, to sadne, budu hlíně, že všechno může hlína, ale hlína je můj nejlepší prostě materiál na světě, chápete, ne? Tak jo, počkejte, musíme se k ním přiblížit trošku blíž, protože já na dálku se občas netrefím, víte jak? Tady byl nějaký, že? A tam je taky další, ne, já to nabíte. Rychle, střílejte po něm, chlapí. Ne, počkejte, nabíte, teď tu byl nabíte, tak, tam je. Aha, Nunbe, ty si vtipný, nic netrefíš. Takže já, že se netrefím, jen počkej, jen si ukáž, ale jen si ukáž, chlapečku. A, už tě vidím. No, vystrž rušky, no. Ha, vedle Nunbe. Já už zasáhli mě, ojoj. Ne, musím rychle pryč tady úplně. To je úplně šílené tady toto. Ojoj, tu máš. Jo. Já vám to říkám, vzdejte se, Nunbe vás porazí všechny. Vraťte mi mou hlinu. Ne, zaznám nabíte, ježišmarja, to je pe... ještě by to střelilo. Haha, on je peblbej, chlapi, běžte ho zabít, sakra, co čekáte? Ale však to zvládnete sami. Cože, víš, že mi zvládnete, no to těžko, pojď sem. Zdej se, Nunbe, rychle teď. Já se nevzdám, hele, ukážte se, až vás uvidím, tak vás trefím. A ty tak. Ha. Vidíte, já vám to říkám, až vás uvidím, tak vás fakticky trefím. Vraťte mi moji hlinu, a to hned, jako, to vám přikazuju. Tak, přebijeme, a tam dole ve vodě, tak, tu má. A je po něm, ha. Asi o 7 sekund později. Tak jo, nastupuju tady. To je ta chatka, tak vypáčím to tady. Jdete se. A to hned. Aha, tak tohle je záchod. A kde je teda ta moje hlína? Potvaráku, jen co sebe myslíš, že mi budeš střílet? A tam ještě jeden. Ne, no tady střelu, rychle se zadělám. Ty varo, tady vítají pár kulky. No nic no, víte co, když jsem tady, tak se doma vykadím. Počkejte. Ojo, to je pohoda, ty varo. To jsem se telefoně vykadil, tak pokračujem ve válce, dáte mi moji hlinu, vy potvoráci jední, co se myslíš, ty potvoráku jeden? Nope. Blbec, ani nemůj přebít náboje. Tak jo chlapi, pojďte mi pomoct, musíme toho Nunba dovést dovnitř. Jasně, už letíme. Jasně, šéfe. Prostě za chvilku. Kde pak se ten Nub nachází, slyšel jsem tu nějaké výstřely a docela i hlasité prdy na celé okolí, takže tu někde ten Nub musí být? Že ho si myslím úplně ne? Počkat, tu jsou, cože, nějací hantři. Co tu děláš, dej se, rychle, ruce na hlavu. Počkat, se tam nebudu. Tak, střelejte po něm, chlapi. Tak to teda ne, teda, to žádnou případě taky nebude. Já tam tady u sebe zbraně, taky jsem tu šel lovit nějaké srnky. Nečekal jsem teda, že budu muset lovit lidi, ale co se dá dělat úplně. Postupujeme takticky úplně a myslím, že to bude docela paráda. Tak počkejte, jdem na to tedy. Kde pak je? Tam je, potvorák jeden. Ha, potvorák jeden, jeden mrtvý, další, přebíjeme, tady je. Ne, počkat, taky, nemůžu přebíjet, co pytle, mě se zase jako zásobník, ty kráso. Čo, ty budem chlapí. Tak doufám, že to přežijeme, teda, dámy a pánové. Tak má ty potvoráků, tu máš. Ha, přebíjeme úplně. Prosprnosti, já už to jsi ty. Vlez ty potvoráků jeden, ukáž se, tam si. Ha, a je po tobě, potvoráku jeden. Nunbe, kde pak jsi, hele? Už máš ten můj kebab, nebo kde pak se nacházíš, jako? Mě by zajímalo, kde pak jsi, ty vado. No nic, no, pojďme to nějak prozkoumat, opatrně tedy v tomhle případě. Tak moment, mrkneme dřív okolí. Kdyby tady něco náhodou bylo, tak jako takhle, samozřejmě. Jasně. Okolí čisté, výborně. Tak doufám, že ho nezabili toho nubíka, ty vado, nebo to byste si dělali srandu úplně. Ruce vzhůru, a co se tu děje? No tak to snad ne, tady je prostě Nunbe mrtvej úplně, ty krásu, si děláte srandu úplně. Momentíček, tak to mrknu do té česky zatím úplně, co tam je. Hlína? Co tam dělá hlína, WTF? Můžete mi vysvětlit, co tu herneš stalo, já jsem říkal převést Nunbe a koukám, že tady je nějaký problém. Chlapi, kde pak jste? Chlapi, dělejte, řekněte mi, kde pak se nacházíte. Další nezvaný host? Nechápu to, dneska tu všichni chodí jak na nějaké trhy. Dragunov, dobrá to zbraň, ale. Nechápu, proč tady kvůli té hlině jako tak moc všichni potom jdou jako. Zajímavé teda. Cože? Tady, já slyším nějaký policejní vrtulník, ne, tak to ne. Však si přijďte pro mě, hoši, já vám dám pořádné olovo, vy uvidíte začet to loket. Policie, takže jo, musíme prověřit, co tady děje teďka úplně. To je krásno, to je úplně vyšetřování. Dáme tomu pořádné grády, koukáme, že v nic se nějak střílí, takže uvidíme, těžko říct, jak tam vypadá úplně. A tady vidíme zloděje, asi potenciálního, z kontra dokolí. A musíme zjistit, co tady tahle místnosti stalo úplně. Ojo, zdejte se. Tady normálně nikdo není, takže to je ten vrah v tom případě úplně. Těla neví žádné známky života, tak to je docela v pytli úplně, dobrá tedy. Takže máme tady možná zřejmě seriového vraha, musím dát pozor teda v tom případě úplně. Tak kde pak se nachází úplně, tak. To jsou mi dneska ale případy úplně. Kam zdrhl úplně, kde se nachází? A, zdejte se pane!
Ah, ty kráso, palba zahajená, dostal jsem kulku. Nikdy se nezdám, ty pitomej fízle. Jo, nezdáš se, jen počkej, ty potvrdáku jeden. Tohle bude totální mise, úplně, že jste to neviděli, dámy a pánové. Hohohoho. Prýž, že se nezdáš, jo? Tak to víš, že jo? Hohoho. Tak, a teď se ukáž, ty potvrdáku jeden. Ha, objekt byl zajištěn. Hlásím na stanici. Užíme, co se tady stalo v téhle místnosti. Zřejmě skupina nějakých hantrů, lovců. Odcizla zřejmě nubovi nějaký majetek, ten se ji snažil získat, ale zemřel a to sam i profík, jakmile se hrával do čestky dle kamerových záznamů, které byly umístěny v místnosti. Další komplic ještě tu byl. Aha, jasně. Okolí zajištěno. Takže jo, dámy a pánové, pokud se nebylo dnešní video, rozhodně zapomeňte na like, sdělení a u dalších videí zatím tedy ahoj. Fuck off! I'm a Trumpster, motherfucker.